stupid. Look at that. Pěkný, pěkný drifty. Jak to vybral? Já neuměl takhle jezdit. Ani já ne, Miro. Na motorce. Rudo. Ani já ne, Rudo, promiň. Kde je sam Míra, jedna Pereska, jedna Duka. Tě přejmenuju na Míru, a to je Na zadní! Asi můžeš to vendět. Asi potřebuje to plnit tu květi.
on to přeskočil. A kde je euro? Já nevím kde. Oni aj skáčou. Já se vybral.